Další zákoutí města Chebu se dočkalo úprav tak, aby sloužilo k relaxaci. Upravenou rajskou zahradu uprostřed křížové chodby v dominikánském klášteře představilo vedení města novinářům. Uprostřed je vysazená pnoucí růže, ještě malinká, a chybí nám tady ještě vysázet v těch rozích, tadyhle, jak je tam mulčovací kůra, buxusy, malé keříky, a bude následně ještě změněn mobiliář, lavičky, které budou použity ty moderní, které máme v současné době na náměstí, takže velmi podobné, tak aby se to stalo hezkou odpočinkovou zónou. Z těch materiálů, které tady vidíte použity, tak ty kameny, které můžou být velmi zajímavé, tak tady původně vsazeny byly, pádyky, které myslím, že tam v tom rohu je dosázených teda nových, s tím, že byly zasazeny do betonu, což samozřejmě vůbec neodpovídá té době, takže dneska jsou zasazeny do propustných materiálů, tak aby byla zajištěna i relativně lepší vodní cirkulace i v těch zdech, aby se nám tady nedržela ta voda. Jedním z nápadů bylo použít tady vodní prvek, to se bohužel bylo by to hezké, vodní prvky vždycky do prostoru veřejného patří a to se tady nemohlo uskutečnit z důvodu památkové ochrany a nemožnosti vybudovat nějaké odtoky, takže proto ta popínavá růže. Kromě známé rajské zahrady prochází úpravami i další vnitřní zahrada, kterou veřejnost dosud neměla možnost na vlastní oči spatřit. S kamerou jsme zde byli v roce 2012. V té době nikdo netušil, že v zahradě bude během rekonstrukce nalezena středověká studna. Provození obou by mělo být v letošním podzimu, tak jak nám to archeologové umožní. A takový ten finální část by měla být zprovoznění průchozí právě všechny ty klášterní zahrady, to znamená i ta rajská, i ta druhá, a potom ta vlastně původní, která sloužila k těm pěstitelským záměrům na mrkev a celer, ale dneska je to okrasná zahrada, tak aby to tvořilo jeden společný celek pro návštěvníky Chebu. Opravy si včetně rajské zahrady zatím vyžádali 1 300 000 korun.